Co nevěra? Co ji způsobuje? A je to něco, co by mělo vztah ukončit? Nebo zatím hledat nějaké hlubší věci? Musíme se zpátky vrátit k tomu vůbec, co je rovnováha přijímání a dávání. Jo, tak jak jsme si ukazovali, že tady máme nějakou rovinu a teď se jako, přistupuje. Tak takhle jako to lidi běžně chápou. Teď se jdeme podívat pod tu čáru. Jo, jakože dáváme nějaké ty krabičky na sebe. Zkuste si představit, že vy zainvestujete nebo do toho vztahu vložíte ne v plusu ty lístky do divadla, ta gulášová polívka, ale v mínusu. 3krát zahnete a najednou máte tohle. Co musí udělat ten protějšek? Jít dolů tak. Jo, v úvozovkách nikoho tady nenabádám ke smilstvu, ale musí udělat něco, ne 3krát, ale 2krát. A pak to jde nahoru. A jak mi někdo řekne, on mě zahl, hned toho hajzla vyhodit z domu, tak jste nepochopili, že to smilstvo vám ukazuje zhmotněnou křivdu. Ta křivda se nespracuje a takhle nad tím rodem visí a pak se budou rozvádět vaše děti. To, co jsem odpozoroval v konstelacích často je, že ten, kdo záhne, třeba když řeknu u mužů, že záhne, najde si milenku, tak často zjišťuju, že mu ji podstrčila duše jeho pravé manželky nebo současné partnerky. Protože ona neví, jak toho může odpustit pryč, jak ho vykopnout z domu nebo jak ho opustit, nemá na to sílu, ale potřebuje vypadat jako ta dobrá. A když se na to přijde, tak říká, já jsem ta dobrá a on je ten špatný. Ale neuvědomí se, jakou hroznou křivdu vytváří. Takže nerad bych byl, aby teď chlapi začali prostě obskakovat babi a říkat si, za to může manželka, že já zahýbám. To takhle samozřejmě není. Říkám, bývá to tak často, není to dogma, ale ve své podstatě je to jenom signál jako každýkoliv jiný. Bolí mě záda, mám naložený od předku, jo? Mám jinou ženu, znamená, že musím něco udělat se vztahem. Ale rozhodně, když je někde nevěra, to neznamená, že by se ten vztah měl rozpadnout a nespracovat důvod té nevěry.